Co tady děláte? Tady nemůžeš být. Wendy, myslím, že mu můžeme věřit. Oni mě nechtějí sníst? Aha, líbí se jim. To je Junior. Tohle je Albert a tohle je Mina. Ahoj. Dinosauři už vyhynuli. Já se postarám, aby to tak zůstalo. Dokud jsi s námi, jsi součástí této rodiny. Můj kamarád Dinosaurus. Ztracené tajemství. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Max uvízne v tunelu. Tak, co máme dnes na práci, Týno? Hned se podívám. Už to mám. Bořek, Béďa a Max mají provést opravu dlouhého tunelu. Dobře. Bude potřeba dopravit do tunelu nějaké cihly. Až budete pracovat vevnitř, musíme vypnout hlavní přívod elektřiny, takže budete potřebovat náhradní osvětlení. Bezpečnost je na prvním místě. Lůďu potřebují na farmě, aby přemístil nějaká polena. Dobře. Dáme se do práce. Tak, parto, jdeme na to. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem. No, snad. Tak, Béďo, měli bychom zkontrolovat rozpis práce. Maxi, ty dovezeš cihly do prostřed tunelu, ano? Jistě, bez problémů, Božku. Co se děje? No, je tam všude hrozitánská tma. Aha, to se dá hned do pořádku. Jakmile dáme tohle do pohybu, získáme elektrickou energii a budeme moct rozsvítit. Vystačí to asi jenom na trochu světla. A snad to bude v pořádku. Co myslíš tím snad? Ahoj. Ahoj. Václave, kde mám začít? Potřebuju, abys naložil do mého přívěsu všechna tahle polena. To je hračka. Konečně ticho a klid. Jejda! Micko, co to tu provádíš? Nemůžeš být celý den vevnitř a koukat se na televizi, no tak. Max je ustrašený nákladák. Ustrašený nákladák. To nejsem. Uvidíme se později. Nazdárek, Micko, co se děje? Já vím, Micka se chce asi bavit. Tak si tedy naskoč, Micko. Pojedeme se podívat na Lůďu. Naschle, Rolíku. Ahoj, večer, Julčo. No tak, Maxi, není tu taková tma. Není tu taková tma. Bejo, prosím tě, dávej na to pozor.
Je čas na trochu zednické práce. Tak dobře. A teď honem, rychle, odsud, pryč. Máme tu problém. Jejda. Myslím, že máme poruchu, Maxi. Ne, to mi nedělejte. Rozsviťte ta světla. Rychle. Ahoj, Lúďo. Chtěli jsme se podívat, jak ti to jde. Hopla. Nazdar, kamarádi. Přišla jsem i s Mickou. Božku, bude Max v pořádku? Cože, Max? Samozřejmě, že... Moment, počkej, Béďo. Nechceš mi tím naznačit, že se Max bojí tmy. To není legrace. To není vůbec žádná legrace. Haló, Maxi. Jak se ti daří? Ahoj, Božku. No, podívej, nemá žádný smysl se tady zdržovat, tak jdeme. Já nemůžu. Nehloupni, jasně, že můžeš. Koukni, mám baterku, pojď za mnou. Já se nemůžu pohnout, je tady velká tma. Aha. Co se stalo, Božku? Kde je Max? Max se nemůže pohnout, měl jsi pravdu, bojí se tmy. Je. Stejně jako se Lúďa bojí výšek. Prima. Mám nápad. To je větší zábava, než se potloukat po dvoře, viď? Lúďo! Potřebujeme tvoji pomoc. Jistě. Proč? Řeknu ti to po cestě. Pojď za mnou. Jiu, co se to asi děje, Micko? Micko? Co to je? Maxi, to jsem já, Lúďa. Co je s tebou? Je tu tma. Jo, já vím. Nemám rád takovou tmu. Maxi, chápu to. Je to to samé, jako když se já bojím výšek. žádné strachy, Maxi. Každý se něčeho bojí. Každý? No, jistě. No tak, Maxi, jen pojď za mnou. To já nemůžu. To víš, že můžeš. Hezky pomaličku. Drž se hned za mnou. Já nemůžu, Lúďo. Je tu moc velká tma. Tak co? Max se opravdu hrozně bojí. Vážně tam na dobro uvíznul. Je mi to moc líto, Božku. Micko! Čičinko! Ty asi nevíš, kde je Micka, Rolíku. Ano, myslím, že to vím. No, myslím, že se šla podívat za Lúďou. Díky, Rolíku. Možná bychom tam měli jít a mluvit na něj. Já to zkusil. Nepomohlo to. Možná bychom ho mohli vytáhnout. Nemyslím, že je to dobrý nápad, Béďo. Duchové! Teda, ať se propadnu. Myslel jsem, že jsi tam uvízl na věky. Já taky, Božku. Tam uvnitř jsou duchové a hrozně moc naříkají. Jú, co se stalo pak? No, když ustalo všechno to úpění. Bylo slyšet řinčení řetězů. Šrum, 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 šrum. A pak ty hrozné šouravé kroky. A pak byl cítit jen ledový chlad. A já věděl, že je to duch.
Vsadím se, že jsi měl strach. A jaký? A pádil jsem pryč a pěkně rychle. Páni. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Otto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.